A já se jmenuji Vládě Macháček, dneska tady mám prezentaci na AMP Maily. A chci se na začátek zeptat: Je tu někdo, kdo už s AMP Mailama pracoval nebo pracoval s AMP? Nějaký koder. Slyšeli jste o tom? OK, to moc lidí není. Tak já začnu úplně nějakým prostým úvorem. Ta technologie už tady nějakou chvíli je. A na začátku to byla myšlenka, nástroj, jak pouze nástroj, jak vytvářet webový aplikace, rychlý webový aplikace, přišla v momentě, kdy vyšlo na světlo, že webová stránka má průměrně 2 MB. A ty 2 MB nechcete stahovat. Že? Představte si, že spěcháte, hledáte nějaký spoj na autobus, a nebo si dáte burčák a hledáte, jak použít imodium, tak na těch pomalých datech se vám to může stáhnout pomalu. A může být pozdě, že? samozřejmě, v některých případech. A ona přišla i s nějakýma nástrojem jako je přednačítání a optimalizace té webové stránky. A řekněme, že na vašem webu je ho, kupa obrázků, je tam kupa textu, kupa CSS, a AMP si umí tohle vzít a umí vám to přednačíst. Takže ta webová stránka je výsledku rychlejší, než kdyby se to servírovalo od, nás, od vás, z vaší domény. A pokud si vytvoříte AMP stránku, nebo verzi vašeho webu v podobě AMP, tak se vám to zobrazí ve vyhledávání na telefonu, podobně jako nejmenovaný nástroj, tamhle zapamatujte si logo. A ta doména, pokud splníte pravidla, nebo ten obsah vaší stránky, se bude servírovat, ne z vaší domény, ale Google, Google si to natáhne k sobě a bude se tahat z TTPs a appikát, něco net. A pre, preferuje se ten Google. Jelikož pomalá není jenom webová stránka, ale i e-maily, reklamy, a pak potřebujete optimalizovat třeba kupu obrázku na jednom místě. K AMP přišlo s dalšíma nástrojema. Přišlo s komponentama pro e-mail, reklamy, stories. E-maily o těch si budeme dneska vyprávět, pak jsou tady reklamy. A AMP přineslo nějaká pravidla pro to, jak by reklama měla vypadat. To znamená, že ta reklama by měla být loadovaná, měla by splňovat nějaký parametry na velikost. A pak jsou tady stories, což usnadňuje práci, jestli jste někdo používat Instač, tak tam jsou nějaký stories a AMP v podstatě má podobnou komponentu. Tak co je AMP email? mail a AMP email je v podstatě další nástroj z rady AMP, umožňuje vytvářet optimalizované e-maily a hlavně interaktivní e-maily. To interaktivnosti je na to, že pokud máte nějaký e-mail dneska a máte tam třeba obrázek a, a máte jich v těch obrázků víc, tak AMP vám umožňuje do toho e-mailu vložit galerii. Zároveň například obrázky jsou lazy loadované, to znamená, že nezasekají na čítání. Během toho vývoje můžete používat nějaký striktní validátor z toho, jak by ten email měl vypadat a umožňuje dynamicky stahovat data v podobě JSONu. Pak tam umožňuje přidat logiku a pro to používání toho AMP emailu je potřeba se zaregistrovat. O tom budeme povídat později. Výhody AMP e-mailu. Jestli je tady někdo, kdo kodoval e-maily, <těk> <těk> určitě používáte tabulkový design, a nebo aspoň už pravděpodobně od toho odstupujete. A díky AMPu můžete používat moderní CSS vlastnosti, nemusíte pamatovat na to, že programujete e-mail, tak všechno to musíte zahodit a stará dobrá tabulka. AMP vám umožňuje používat moderní CSS vlastnosti a moderní prvky HTML5 a tak dále. A zároveň tam teda stačí projít validací a ten e-mail vám bude fungovat, jakož vykreslonej v prohlížeči. Tak, e- Email funguje. A skoro všude je tam nějaký webový klient, mobilní aplikace, Gmail aplikace, to vyšlo nedávno. A pak jsou tady prohlížeče. A je tady taky starý dobrý exploder. A v něm to nemá být rozbitý, takž tak, to funguje, ale kompatibilitu nezaručují, mají to tam na konci na stránkách zvýrazněný. Použitelné komponenty, A je tam nějaký dynamický obsah, layout, média co tam jako z toho je zajímavý, tak je hlavně ten obrázek, lazy, lazy, loadovaný obrázek jako v mailu. Dneska asi nemáte. Pravděpodobně nemáte ani žádný přepínací záložky, že například máte víc typů produktů, takže si mezi nima připnu. A... Jsou tady nějaká striktní pravidla. A je potřeba, aby ten e-mail měl maximálně 100 kB, CSS měl maximálně 50 kB, a pak je potřeba nějaký splnit nějaký podmínky na odesílání a musíte mít html nebo plaintext verzi. Tak, teďka si ukážeme, jak to děláme na Slomatu, nebo respektive jsme udělali. My máme nějaký newsletter a momentálně tady se jedná o newsletter cestování a máme tam nějakou, nějaký obrázek a máme tam cenu Nějaký popisek plus další varianty. No a tady v tom e-mailu si ten zákazník nemůže v podstatě nic zobrazit, musí se prokliknout na web, musí tam jít a nemůže se podívat na další varianty v e-mailu, ani se nemůže podívat na další obrázky, které už máme nafocené. Při generování té šablony už jsou ty data k dispozici, takže si je tam stačí akorát vypsat a pak už je to na vás, co si tam dáte. Takže jak jsme to udělali my? Základní layout toho AMP e-mailu vypadá nějak takhle, je to očesaný úplně o všechno. HTML značka musí mít AMP for email, anebo tam musí mít ten blesk znak. A nevím, jestli to bude vidět tam je to tady? Ano, není, tak nic, tak půjdu zpátky radši. Potom je tam AMP boilerplate a nějaký základní JavaScript, který vyžaduje amp. Jelikož to ale není všechno, co my potřebujeme pro tvorbu toho e-mailu. a potřebujeme nějaký komponenty, tak je potřeba tam načíst další. A v našem případě je to carousel, je tam lightbox a je tam nějaký CSSko potom, aby ten e-mail prošel validací, tak tam nemůžou být komponenty, které nejsou použitý. To znamená, že si tam nemůžu natáhnout všechny komponenty, co AMP má, a pak doufat, že mi to jako třeba se na nějakém e-mailu projeví. Galerie. A jak jsem ukazoval ten obrázek, co tam byl, tak už těch obrázků máme víc. A AMP přišlo v podstatě takovým přístupem, že vy, pokud používáte AMP, tak nemusíte psát žádný JavaScript pro začátečníka, co může tvořit webové stránky, tak díky tomu v podstatě může tvořit i interaktivní e-mail. Stačí mu se naučit akorát nějaké atributy a nějaké značky a už může vytvářet. Díky tomu mi teďka nám stačí vytvořit element AMP Carousel, na něj přidat AMP Image a máme hotovo. Nastavíme mu nějakou vešku, šířku, nastavíme mu ty layoutu, a potom můžeme nastavit nějaký text před nebo při klikání dopředu, dozadu na tlačítku a můžeme tam přidat nějakou interakci na image. O tom budeme mluvit dál. Tak, galerie, jak vypadá v e-mailu? Vypadá nějak takhle. A v AMPu ta základní galerie, oni šli proti proudu, ne, že přineseme co nejvíc funkcionality, ale přineseme co nejlepší, nejlépe optimalizovanou komponentu, takže tady ta komponenta umí maximálně klikat, nejde tam swipovat, jako třeba ve swipeu nebo v jiných karuselech. Takže když chcete mít galerii, a chcete si otevřít fotku třeba do lightboxu a chcete tam mít zase nějaký swipeování, tak to tam prostě nepůjde. Lightbox, to mi nějak otevřelo. Nevím, proč tam teďka nemám ten slide. To přeskakuje. Nevím, proč skáčet dva kódy na to. To pak třeba dohledáme ještě. Dobře, tak Lightbox. <laughs> tak to vypadá nějak takhle. A kliknu na obrázek, ta fotka se mi roztáhne a vidím tu fotku v celé velikosti. Teďka řekněme, že bych chtěl kliknout na fotku a chtěl bych, aby tam zase byly ty klikátka. Zase to ta lightbox jako v defaultní fázi neumí. Potřebuju si tam přidat nějaký AMP image lightbox tak a do něj potřebuju zase přidat AMP gallery. Díky tomu už pak tam můžu překlikávat v té galerii. Záložky, jak, má, jak jsme tam měli a další varianty, tak řekněme, že zákazníkovi chceme ukázat, že máme nějaké čtyři další varianty produktu a nepotřebujeme ho okamžitě přesměrovat na web. Ten kód je zase jednoduchý, je tam nějaké tlačítko, což je nahoře, to obaluje kusy textu a pak je tam nějaký jeden element a v něm jsou ty varianty toho produktu. Přikliknutí na ten element, změň, nebo odeber ten tag hidden a odeber to u všech elementů, to znamená jak u textu, tak tady. Ty texty se prohodějí, máme tam skrýt další varianty, a další varianty máme zobrazený. Nic víc tam není potřeba u toho. No, samozřejmě by tady ještě šli použít záložky, já jsem se rozhodl, že použiju uh, button a událost on. Lightbox, no tak tady ho mám. Uh, jak, jak jsem měl původně ten Lightbox, tak tohle je kód k tomu. Obrázek, který ten Lightbox pouští, tak má událost on, tab, images, Lightbox má zase nějakou šířku, výšku a typ layoutu. A pak je tam jeden element, AMP Image Lightbox, ten má ID, Image Lightbox a zase má nějaký layout typ na display. Tak, záložky. Funguje pará to takto. Kliknu na element, zobrazí se mi další varianty, kliknu znova, varianty se skryjou. Díky tomu v podstatě se zákazník dozví, že máme nějaké další typy, můžeme tam jít s více osobami, s rodinou, že to může stát tolik a tolik a tak dále. Tak statistiky. My jsme rozeslali dva newslettery a pak na vás budeme mít otázku za pět blujišťáků. jestli je tady nějaký URL, tak nám třeba poradí, my jsme na to přiměření nepřišli, a totiž funguje v určitých prohlížečích, v určitých operačních systémech a nám se tam dostalo samozřejmě, aby to nebylo tak jednoduchý, operační systémy i prohlížeče, které tam vůbec nemají být. Takže začneme statistikama. Používaný prohlížeče. Od nejpoužívanějších k méně používaným. Google Chrome, Firefox, Opera, Safari, Edge. Nic zvláštního. A používané operační systémy. A pak máme první newsletter. Ta podpora toho AMPu není ještě tak velká. V Česku navíc lidí, co používá Gmail, tolik není, takže je tam víc lidí, co používá seznam, nebo e-mail, nebo cokoliv jiného centrum. A ty statistiky, když se podíváte na zobrazení, na procenta i na proklikovost, ta proklikovost je z těch zobrazených e-mailů, tak je výrazně nižší než klasická HTML verze. V druhém newsletteru, který jsme poslali, tak ty čísla nebyly moc rozdílný. Tak a teďka, během každého vývoje nastává takový jako moment. A nám stalo dva. Jeden je při registraci. Ta registrace trvala za měsíc. A Láďa registroval to, e to AMP, ten AMP e-mail na začátku, když se AMP spouštilo. A asi byli zahlcený, ale trvalo jim to fakt dlouho. Láďa jim napsal, oni odepsali za dva týdny, za týden, nebo neodpověděli vůbec, tak jsme museli psát znova. Pak pokud máte dvě domény a řekněme, že chcete psát ze dvou e-mailů, nějaký newsletter a pak chcete no reply a tak dále, tak musíte registrovat každý e-mail zvlášť a musíte registrovat každou doménu zvlášť. Pak pokud chcete, aby vám to fungovalo na Mail.ru, Gmailu i Outlooku, tak musíte použít no musíte se registrovat u každého registrátora zvlášť. Neexistuje to tak, že byste přišli k jednomu registrátorovi a řekli ahoj, já chci používat AMPmail a bude mi to fungovat všude. Ne, musíte se všude zaregistrovat zvlášť, takže to znamená jako dost registrací. Vývoj, když vytvoříte AMP e-mail, tak si ho potřebujete otestovat. A to znamená, že potřebujete nějaký vývářský nástroje. Ty si musíte zapnout, takže si pošlete e-mail v první řadě, ono vám to samozřejmě nefunguje, tak začnete hledat proč. Pak zjistíte, že někde na konci nastavení je povolit dynamický e-mail v klientech, je to, to nejmenší tlačítko, který tam je. Pak není jednoduché analyzovat akce v e-mailech. když už máte nějaký karusel v tom mailu, tak vás pravděpodobně zajímá, jestli ten karusel někdo používá. Takovéhle akce tam momentálně jako uh, monitorovat najde, pokud nepoužíváte třeba izolovaný obrázek a nemonitorujete, kolikrát se ten obrázek stáhnul, tím se to dá jako nějak jako zjistit. Tak, a pokud potřebujete rozeslat do Apple Mailu ty e-maily, tak aby to zase nebylo tak jednoduché, tak v Apple to nefunguje samozřejmě se základním postupem. Potřebujete otočit ty verze. A MP nemůže i poslední, protože Apple vezme tu poslední verzi, se kterou by teoreticky mělo u mě pracovat. On s ní neumí samozřejmě, tak se vám to nezobrazí. Takže to musíte otočit, no a to zase funguje random v ostatních a, klientech. Takže je takový na draka. Tak otázka za pět bludišťáků. Vy co jste psali, nebo píšete, nebo tvoříte e-mail, nebo monitorujete, jste vývojáři, tak ruce na budu za to rád. Co jsme zjistili? Operační systém Android, Windows Phone a my jsme, máme nějaký analytický data získaný a zobrazuje se nám tam jak Android, tak Windows. A bylo to ještě předtím, než ten Android mohl to přístupnit třeba z aplikace a z Androidu se nedostanete do Gmailu. Zároveň se tam nedostanete ani z Windows Phone, takže nevíme, co tam dělá. A pak je tam aplikace se na mail a tam by se to taky nemělo zobrazit. Takže jestli někoho něco napadá teďka v rychlosti. No, si můžeme to nechat k, k pivu. Tyhle, proč? Proč tam v analytikách máme tohle? Android, Windows Phone a seznam e-mail. Tam vůbec Nemělo neměl, že jo? Neměli byste se k tomu e-mailu vůbec dostat tam. Pokud se pokusíte dostat třeba z Internet Exploreru do Gmailu a chcete si zobrazit AMP e-mail, tak vás to přesměruje ven. Dostanete klasickou verzi toho e-mailu. Co teda napadlo nás je, že vy si můžete ten AMP email stáhnout jako přílohu a zároveň se ho potom zobrazit jako hotomlko. Takže <laughs> vám to zkreslí data. A je možné si... Jo, v podstatě takhle. A já vám děkuji za pozornost. To je ode mě všechno.